Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Co budu prohlížet? Hodiny a budu určovat, kolik hodin tyto ciferníky ukazují. Všechny velké ručičky ukazují nahoru, takže je celá hodina na každém tom ciferníku. No, ale malá ručička. Nám ukazuje, kolik je přesně hodin. Zde malá ručička ukazuje na sedmičku, takže je sedm hodin. Malá ručička ukazuje na desítku, tyto hodiny ukazují deset hodin. Malá ručička ukazuje na jedničku, na těchto hodinách je jedna hodina. Na těchto pět. A zde nám hodiny ukazují přesně tři. Jeden řádek jsme udělali, já si myslím, že ten další budete umět.